Takže tohle je Classic Hardcore Moments číslo 103, pojďme se na to podívat. Just try to stay in, if the damage is not too bad, we can make it. Ale ne, raid Molten Core. Okay. Damage. No way. Just try to stay in, just try to stay in, on tam infernoval, že jo. Oni to zkoušeli přetlačit a ten jejich raid leader zakoloval, we can make it. Tady tohle je abilita, kterou má Baron Geddon, ze které se ideálně má utíkat. V ten moment, jakmile začne kástit Inferno, zejména když má ještě prostě jako docela dost životů. No, měli 5%, takže jakoby raid caller udělal exekutivní rozhodnutí, že to prostě dokážou. A pak mu tam umřel spoustu lidí, no. Kolik lidí mrtvých? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lidí, jestli počítám dobře. Tady jsou 3, 4, 5, 6, 7, 8 dokonce, jestli vidím dobře. Scary, man. To nechceš, tohle. You actually found lava? Tohle chceš. Oh. Do you have the lava weak aura? To přežiješ, ne? To přežiješ, ne? To přežiješ, ne? To přežiješ, ne? To přežije. Ne! Like that, no, to nepřežil. Wow. Na poslední tik. No. Tohle mě fyzicky bolelo, dámy pánové, to mi dalo fyzický damage. Like that, bro. Na ten poslední tik, když už by potom byl venku, tak už by nedostal. Tady už by neměl tik. Oh. Terror Stitches? A nějaký místní. Místní kolega ze Stitchesu. To si potřebuji přetočit. Kolega ze Stitchesu, tohle mě zajímá. It's just a matter of time, jasně. Tam byl nějaký hrozně nepříjemný overlap. Ty mobky tam měly nějaké Fire Novy a Arcane Explosiony a použilo se tam strašně moc věcí naraz, ale teda ten damage, co tam dostal. Jo, podívejte se, 98, pak klesl cca na 75. Ano, 75%. 40 a... Tam to bylo 75-40 a hnedka nula, v rámci třeba jedné vteřiny. Ano. Ano, tady tohle je, to jsou, to je Desolace, jo, tohle je takový ten Desolace Fortress. Demon Spirit, jasně. Siege, ne, to je Realistic Glue, že, použil, Realistic Glue, dobrý item. 15%, zdrej, sacrifice si toho Voidwalkera, krásný resist, sacrifice toho Voidwalkera. Sacrifice si ho! Použij ten sacrifice! Použij ho, teď! Použij to! To by to zabilo! Dobře, pěkný, dobrý kol, použil to úplně jako na poslední chvíli, takže dostal z toho maximální value, cením mega moc. Tak, zkoušel tam... nepříjemné budovy, no. Nepříjemné budovy, častokrát tady nefunguje správně losko. OK, 32, to by měl zvládnout, ne? To by snad nějak mohl uklikat. Money má docela dost, ale firebally bolí. Firebally, jo, tady už byl zmatek. Tady už byl jasný zmatek, tohle maximálně feeluju. Ale Drain life podle mě asi úplně nedobrý call tady. Já bych osobně řekl, že tam spíš naspamovat nějaké shadow bolty. Dobrý, v pohodě, přežil. Maximální props, dobrá práce. Tam šlo vidět zmatkování, já bych taky zmatkoval v takové situaci. A použil hezky jako na poslední chvíli toho Voidwalkera sacrifice. Vy vlastně můžete sacrificenout Voidwalkera, čímž ho zabijete a dostanete dost pěkný štít za toho Varlocka. Ale tam podle mě tady by byl asi lepší call už tam spamovat Shadow Bolty nebo něco v tenhle moment. V tenhle moment ještě úplně asi ne. Tady možná bych taky ještě zkusil nějak se nadrainit, prostě získat si nějak životy navíc. Ale v tenhle moment prostě už dospamovat tam nějaký ten. I když asi je pravda, že jsem ho nadotkoval. Je pravda, že jsem ho nadotkoval. Zahrál to, řekl bych, asi dost v pohodě, ale nějaké zmatkování tam šlo vidět. Tak, tady máme Lower Blackrock Spire. Je to hodně mobek, ale tak se to prostě občas půluje na těch dungeonech. Tam jakoby většinou, že jo? Tohle jsou ještě jako docela standardní. Půly, beru zpátky. Ajajaj, tohle už není standardní půl. Tohle už není standardní půl. Tohle už je nadstandardní fiesta, dámy pánové, tohle z toho už je klauniáda, která se tady odehrává teďka, ale zatím zvládají, zatím jsou v klidu a někdo letěl, tady to je nepříjemné, tohle z toho je hrozně nepříjemné, já si teďka popravdě nepamatuju, které mobky tady přesně dávají ten knockback. Není tady ten knockback z charge? Já bych přísahal, že to je, ano, že to je knockback charge. Mně se zdá, že ta osoba letěla díky knockback charge tady tohle z toho, vidíte, on tam chargeuje, ten drakonit tam vlastně chargeuje a jak přejel okolo toho mage, okolo Sektona, tak ho vynoknul a oni jsou tam zrovna na mostě. Knockback nepříjemný na tady tohle z tom mostě, to je... Máme snad i jeden jako velice, velice oblíbený klip u nás, kdy, myslím, že to byl Skýlo, co letěl pryč a jako zařval tady u tohle z toho. No, to ještě asi dá, ne?
Skilo, nazdar. Jakoby on to byl mage ten, co letěl, takže on na sebe hodil slowfall, jde vidět, že ten mage přežil. Takhle, zahraju si na ďáblova advokáta. Jestli někdo měl letět, tak to byl mage, protože mage se aspoň jako dokáže zachránit před tím pádem. Ale i tak je to nepříjemné. Magora nebo obyčejný duel? Je to soda popin. To asi bude, že jo, Magora, si myslím, že jo, vidím, že sbírá. Vidím, že sbírá uši. Má málo many, ale... Oh my god, I forgot about my cloak. Paladin se healuje, ještě tam měl nějakou manu navíc. U Moonfireuje to. Ne, proměnil se na medvěda, ale má tam docela dobré dotky na tom paladinovi. Nepříjemné, dostal, jak se to jmenuje, Hammer of Justice, že? Se to jmenuje, tuším. Je to tak, že? Jmenuje se to Hammer of Justice, jo, 5-sekundový stun od paladina. Maybe? A... Umřel. Dal ho, krásná práce. Tak, máme tady Kungena, je tady Kungen je fajn. Co se stane tady, tohle jsem neviděl. Ho, tank. Jemu zmizely bindingy? What? Ale když tam jakoby mačkal bindingy? Nebylo to tím, že si hýbal? What? Jemu se resetovali bindy nějakým způsobem, ale ne. Jemu zmizel bind na Nature Swiftness. Vy když ve WoWku si něco nabindujete, anebo třeba uděláte si nějaké makro, a když tu hru vypnete, třeba Alt+F4, nebo třeba prostě vám padne net nebo něco, zkrátka když ta hra se vypne ne správným způsobem, tedy klasický logout nebo exit game, tak vám to častokrát neuloží ty bindy. To je otázka, neznám ten kontext, nevím, jestli k tomu tady došlo, jestli kvůli tomu se mu oddělali bindy, ale jestli je to ono, tak tenhle pain neznám až moc dobře, že se vlastně jako oddělávají bindy díky tomu nesprávnému exitu hry. Tak, máme tady Hillsbrat, patrola, hordácká patrola zprava, vidím ji tam koutkem oka, tady tohle, mám takový pocit, že ta patrola tam možná nějakým stylem bude hrát roli. Ano, hraje tam roli, jsou to lepky. Jsou to lepky a tohle oficiálně bolí. Tohle bolí až tak moc, že ho to právě teďka zabije. Takhle. To je něco, co neustále opakuju. Dávejte si pozor. Pokud jste hordáci, nechoďte k Saučoru. Pokud jste alíci, nechoďte k Tarenmilu. Jsou tam high level guardi. Jak jste viděli, on je na levelu 39 a stále to pro něj byly lepky. Tohle je prostě něco, co tam často lidi vypíná, zejména třeba když se tam snaží jít na ten quest, kdy je to vlastně vede k tomu graveyardu. Dělá si, jak se to jmenuje, ta sekera pro ty pro variory. Dobře, má tam ale partu na pomoc. Jakoby já jsem nikdy takhle moc varior gameplay nesledoval a já moc variora nehraju, takže z toho, co vím, tak tohle je těžké, zejména pokud to se snažíte dělat jako na tom nejdřívějším levelu, co to jde, a tam prostě ideálně potom partu chcete, ale zatím to vypadá, že se nějak nemají k tomu, aby mu pomohli. Oni to asi spíš zkouší, jde tam na malých životech. A teďka jdou do akce, zkouší mu pomoct, ale má příliš velké agro a nestíhají to nějak přebrat nebo něco. Neříkejte, že to zabije ještě worth, stálo to za to. Já moc nemůžu komentovat na Warrior gameplay, protože já nejsem vůbec seznámený nějak jako s Warriorem. Vím, že tady tohle je dost ikonická věc pro ně, protože se tam vlastně můžou získat tady tenhle ten ikonický předmět, který se získává právě díky questu Whirlwind Weapon a je to vesměs takový jako dost bis na hodně dlouhou dobu pro Warriory. Častokrát tady s tím vydáte právě Warriory pobíhat ve světě. Tak, pojď Tony, ukaž se to nějakou, dáme pánové, máme ho tady pod náma. Tony. Tady chodí solo tribute runy za Huntera, solo si runuje za toho Huntera Dire Maul North, je to taková jako dost efektivní farma na goldy a Toňák je v tom jako dost velký expert, ale jenom pro ten kontext říkal, že tady tenhle den neměl úplně hlavu pohromadě, že nebyl úplně jako extra zafokusovaný a tady to prostě jako hodně na tom zrovna stálo, uvidíte teďka v nadcházejících vteřinách. Feign Death? Ale... To si děláš, p***lka. Mobky aktivovali Berserking. A to nějak už nebyl. Tady se stalo to, jak jsme se tady o tom bavili, že vlastně Tony tady nabral ty mobky, hodil tam na ně granát, že jo. Ty mobky dostali stun a potom v pohodě si zaběhl dopryč, klasická záležitost. Tady hodí Feign Death, ale dost pravděpodobně těm mobkám teďka právě skončil, teďka jim zrovna v tuhle chvíli skončil ten stun z toho granátu.
Tony nahodil Feign Death. My jsme se s lidma bavili o tom, že ty mobky, jak vlastně měli stále agro a jak se jim zrušil ten stun, tak se blížili stále trošku k Tonymu. Jo, prostě šli tady vlastně za ním spoza rohu, tady cca někde, kde mám teďka kurzor, a byli dostatečně blízko na to, aby když Tony zrušil ten Feign Death, tak vlastně ještě znova nabral na nich to agro. Jo, to se tam pravděpodobně stalo. Já si asi myslím, to byla má první spekulace, já si myslím, že tady se mělo déle nechat ten Feign Death. Já si asi osobně myslím, že to je ten kámen úrazu tady, že vlastně Tony použil Feign Death a kdyby v ten moment zůstal v tom Feign Deathu, tak si myslím, že ty mobky jak by se vracely zpátky, by byl v pohodě, jenom se to tady asi moc brzo přerušilo a ty mobky byly ještě natolik blízko, že prostě si to jakoby zase zpátky dalo agro na Tonyho a šli ho majznout. Ať tak či onak, byla to smrt Tonyho 60 a my jsme to tady oplakali, takže ještě jednou takhle hromadně Fka pro Tonyho. You sure we can handle the side packs and the boss? A už ho napolovali. Už ho napolovali a mně se zdá, že jakmile se polne boss, tak tam jsou chainy na to agro, že to je vlastně jakoby spojené, myslím, že to je jejich agro a ty mobky buď to půjdou teďka hned, anebo to napolují někdy v průběhu, že budou prostě patrolovat a nabere se to. Ale myslím si, že tohle je jeden z bossů, kdy se musí čistit ta růmka, jinak se to napoluje všecko. Jo, vypadá to, že ano, vypadá to, jo, je to tak, no. Oh, kolik je tam mobek? Kolik je tam mobek? Jakoby ten medvěd se snaží jako gigačet, ale jak vidím ty životy, jo, vy ty životy nevidíte. A hlavně čekujte toho medvěda nade mnou. Čekujte toho medvěda nade mnou. Ten tam naběhle gigačet ten medvěd a řekl si, tohle ubráním, tady mý spoludungeoneři prostě přežijou, jo, prostě nezemřeme. Takže medvěd to nabral, nevyčistili růmku, chain agro, všecko se to nabralo, medvěd to tankuje. Vidím ještě jednoho orka gigačeda nalevo, tam tankuje Scarlet Championa jednoho. A zdrhá se, právě teďka začíná panika. Právě začíná panika, vyvolávají se target daminy pro AOE tauntění. Každopádně medvěd je mrtvý, takže jedno tučné F-ko pro medvěda. A jak se s tím vypořádá zbytek party? Vypořádají se s tím tak, že... No, Priest dostává Daisy, po Priestovi jde asi bambilion mobek, skáče dolů, takže si trošku pomůže Hearthstone-ní. Vyjde tento manévr? Ne. Oh, ale zkusil. Smrt na 40. Ciky, cak. Aj. To je tak strašně nepříjemné, ty klasik momenty. Protože člověk se v tom vidí. Samozřejmě, tohle se mě strašně líbí na té klasik HC výzvě, že prostě v tom se člověk vidí, v tom slova smyslu, že se nesměje ostatním za to, že třeba zemřou nějak blbě, protože ví, že pokud by to udělal, tak prostě karma ho kousne do zadku. Tady je spíš taková ta sounáležitost v tom HCčku, že... Nevím teda, jak to vnímáte vy, ale já osobně spíš lituju těch lidí, co umírají, jo, zejména když to nějaká prostě takováhle smrt, kdy fakt jako přijde to člověk té partě, akorát teda bohužel oni si tam za to možná trošku mohli i sami, protože tam nevyčistili tu růmku, jo. Ještě ten Priest jako gigachat, bohužel za to byl punishnutý, za takové jako selhání té party, že to nevyčistili celé, protože asi zapomněli na to, že to je načejnované a zkrátka, jak vidíte, napolovalo se to celé. Ponaučení z dnešního dne je takové, že nechcete spoléhat na ostatní příliš moc. Nechcete úplně spoléhat na všechny vlastně lidi, kteří s váma hrají. Byť si myslíte, že častokrát, když jste s nima v partě, že prostě se snaží o to, ať přežijete a ať přežijou oni, tak právě častokrát lidi dají takováhle rozhodnutí, díky kterým prostě umře vaše postava a vy ani nevíte, jak máte jako na tohle vůbec jako reagovat, než že na to prostě napíšete do chatu OMG.